Vítejte na dopisy diváků, kde vždycky tady ve fóru protlačím nějakou otázku, která se dostala na naše stránky. A dneska to bude poměrně zajímavá věc, protože se bude týkat dnes mnohých jedinců, kteří trpí něčím, co bychom mohli nazvat dráždivý nervus vagus, a nebo také úzkost, nebo nějaká taková úzkostná ataka, a nebo doslova ta otázka byla o tom, že stačí jenom malá míra stresu a celé tělo se stáhne, začne lehce tupnout šíje a člověk může dostat i nějakou migrénu. Takže myslím si, že tohle je taková docela široká škála věcí, a protože se teď hodně vlastně o tom nervu vágu mluví, tak já chci tady říct, že my si neuvědomujeme jednu zásadní věc. My bychom se vědomě chtěli cítit ve svém těle jinak. Je to tak. Prostě to, co tělo vytváří, co dělá, jak reaguje i na ten stres, je, a to si teďka můžeme jasně osvětlit, podvědomá reakce těla. To znamená, že vy vědomě nic neděláte. Jakože se vědomě nebojíte. A proč by se to tělo mělo vztahovat? Tělo není hloupé, tělo akorát reaguje na něco, co vy sami nevidíte, nevnímáte. To tělo má svoje podvědomé pochody a má svoje vědomí, stejně jako vy máte to svoje. Víte, že v kraniosakrální józe se pracuje s propojením podvědomí, vědomí a nadvědomí. To znamená, že všechny tyhle tři složky potom se sebou navzájem sdílí informační roviny. Vypadá to v praxi tak, že vy vlastně můžete nahlédnout velmi dobře do toho těla, co se tam ve skutečnosti děje. Protože základ podvědomí je uložen v programech nebo v tom, co se skutečně v těle odehrává. My léčíme úzkost, ale hodně často je to, že jsme úzcí ve fasciálních tkáních. Já bych tady ráda vypíchla, že existuje termín, a ten termín se jmenuje, doufám, že mi to někam neuteklo, že ta myšlenka přijde, je to stresová tolerance. To znamená, že když budu mít vzorek 100 lidí, tak u každého naprosto individuálně bude míra stresové tolerance. A když budu mít vzorek 100 lidí, tak bude velmi pravděpodobné, že tam budou lidé s už velkou reaktivností na jakoukoliv malou stresovou věc, akci. A na druhé straně může stát někdo, kdo je velmi rezilientní, tedy odolný. A to je ta obrovská škála, kterou my můžeme mít. A na čem tohle běhá, doslova, od čeho se to odvíjí? Prosím, nehledejte jeden důvod. Tady se víc než kdekoliv jinde promítají dostačující podmínky, které vytvořily tento okamžik, ve kterém se vy teď nacházíte s nějakou stresovou tolerancí. Já začnu možná i tím, že kraniosakrální terapie řeší už malinkatá miminka, aby pak ve věku 30 let nedocházelo k tomu, že stres z porodu způsobí nějakou významnou nemoc ve 30 letech, že vlastně doběhnou ty dostačující podmínky. My když se rodíme, tak
je to záležitost, která může být velmi láskyplná, anebo taky velmi stresová. Doslova, i když můj Matěj byl narozen velmi láskyplně během 4 hodin, tak stejně díky cestě porodním kanálem se prostě u něj objevila významná léze v oblasti bříška a významná léze v oblasti jedné strany kosti křížové. Takže hned po narození jako kraniosakrální terapeut jsem svoje miminko ošetřila, takže to byl možná nejrychleji ošetřený kojenec, který kdy byl. Takže jsem povolila tyhle významné fasciální léze, které by v budoucnosti mohly vytvořit třeba v tom bříšku nějakou významnou nemoc, jako třeba Crohnovu chorobu. Protože právě nepohyblivost střev je na začátku právě té fyziologie třeba těch prdíků u těch kojenců. A nikdo to neřeší. Přesto to řeší ta kraniosakrální terapie jako taková alternativa, jako něco. Takže fasciální zrod našeho těla může být často velmi dramatický a může dopřát plodnou půdu pro rozvoj různých nemocí. Já vždycky říkám, že ta koule doslova se nabaluje, nabaluje, nabaluje a vlastně za 30 let vytvoří něco. Zajímavé na tom je, že ty dostačující podmínky vlastně toho zrodu našeho těla jsou do jisté míry hodně řízeny i bakteriemi ve střevech, ale i různými viry. A tady možná já chci podotknout moji vlastní zkušenost, protože vidíte, že já stále mluvím z vlastní zkušenosti. Tohle jsou skutečně zkušenosti nabrané nejenom mým životem, ale i tady tou terapeutickou praxí, že vlastně ty dostačující podmínky prostě se sehrají a pak to vytvoří nějakou už malou stresovou toleranci, že stačí, aby do vás někdo cvrknul a už to prostě se všechno rozjede a poskládá a vlastně vznikne tomu tělu už velmi velký tlak na toho našeho vnitřního strážce, tedy na ten nervus vagus, který začne bít na poplach. Jo, když si toho ten nerv vág trošku představíte, tak si ho představte, že v tom těle se skutečně fyziologicky něco velmi jako důležitého děje a on je ten zvoník, který prostě zvoní na poplach a vlastně stahuje to celé tělo, aby si ta bytost skutečně uvědomila, že se teď v tuhle chvíli prostě něco v tom nervovém systému, v tom orgánovém systému, v tom fasciálním systému odehrává důležitýho. Takže jsou to taková velká upozornění vlastně toho zvoníka na to, že se něco odehrává, něco významného. A já jsem taková zvláštní bytost v tom, že když maminka čekala tu Lucinku, tak dostala klíště. Prostě někde se přisedlo klíště. A vlastně ten plod, tedy té Lucie, byl infikován boreliozou. A v jednom roce zhruba ta borelioza v tom mým těle vygradovala natolik, že jsem zůstala vlastně v bezvědomí v nějaké horečce v jednom roce. Takže já jsem takový třetí dítě, takže maminka už měla zkušenosti, ale stejně jsem skončila v nemocnici a vlastně tehdy vůbec nikdo nevěděl, co mi je. Ta akutní fáze boreliozy se překulila, ty borelie jsou takový docela holky šikovný, že dokážou udělat tu akutní fázi, ale pak se z té akutní fáze, protože samozřejmě jako dítě jsem teda v téhle miminkovské malé epizodě prostě dostávala antibiotika, tak ty samozřejmě nějak zabrali na borelii. A ona ustoupila, jenomže borelioza je taková holka šikovná, že ona se dokáže docela hodně maskovat a dokáže ovlivňovat velmi dlouhou dobu náš nervový systém. A dokáže mít takové výkyvy, kdy se namnoží ta borelia, pak zase prostě zmizí a může zmizet i na mnoho let a pak se zase objeví a tak jako se fázovitě prostě to děje. A vlastně ta borelioza jako taková je onemocnění,
které hodně ovlivňuje ten nervový systém. A právě když mě bylo náct, tak já jsem trpěla na velmi silné migrény a přesně to, co popisujete, že jste hodně citlivá na cokoliv ve stravě. Mě třeba hodně vadily odlesky od zrcadel, od skel, prostě ten nervový systém to nestíhal doslova. No a já jsem se dostala úplně shodou takových okolností už tehdy zajedno na frekvenční medicínu. Tady byl doktor Šabat, který tvrdil, že dokáže vlastně vyzjistit, jestli ty borelie tam jsou. Frekvenčně to zjistit přes přístroj. A vlastně ten fígl byl v tom, že on vyráběl frekvenci, která byla uložená v kapkách, a to frekvenci samotné boreliozy. A když jste si ty kapky kapali, tak ta borelioza si myslela, že jí je tam hodně, že se nemusí množit. A když jste si je kapali po dobu půl roku, tak vlastně ta borelioza odumřela sama sebou, že se prostě nemnožila, protože si myslela, že je v tak hojné množství v tom těle, že prostě na to teď není ten vhodný čas. A zmizela. Nicméně přetrvávaly následky v tom nervovém systému, které se ještě projevovaly poškozením toho nervového systému, tedy jeho jakousi labilitou. Protože já tady bych ráda promluvila právě o té labilitě toho nervového systému, který potom buší na poplach hodně často. Což se děje vlastně u lidí, kteří si myslí, že jsou přecitlivělí. No a tam mě pomohla teda zase odblokováním kraniosakrální osteopatie, kdy vlastně jsem se už učila osteopatii a když se to učíte, tak samozřejmě si to zkoušíte na lidech kolem vás a oni si zase to zkouší na vás. A já jsem se tak úžasně vlastně v tomhle kurzu osteopatickém odblokovala, že vlastně ty následky, které přetrvávaly na nějakých významných tenzích, řekněme nástaženém durálním vaku, měla jsem hodně, řekněme, významnou lézi v oblasti vlastně kosti spánkové, která pak tlačila na spodinu lebeční, takže i vlastně, když si uvědomíte, co se tam děje, když vám tupne šíje, anebo cítíte významné stažení právě na tom krku, šíji, ramenou, tak vlastně je to nějaká odezva nervového systému toho durálního vaku. Takže i ta osteopatie vlastně povoluje významné léze v oblasti fascií durálního vaku, doslova. Takže dokážou ten durální vak prodloužit a zase se pak lépe hýbe páteř. Jo? Je to takový zvláštní, že ten durální vak je jako taková gumička, doslova velká, velká jak váš palec, vlastně, která prochází tím páteřním kanálem vlastně v té páteři, v těch kostech a máte tam prostě vak velký jak váš palec a ten buď dovolí těm obratlům, aby měli tu svoji možnost toho rádiusu vlastně toho možného hnutí, anebo stahuje vlastně a ničí plotenky. Takže tolik i nervový systém může se odrážet právě ve zdraví páteře přes ten durální vak. Tak ale zpátky k tomu, jak vlastně tohle řešit. Vy se mě ptáte hodně na to, jak řešit přecitlivělost toho nervového systému, nebo aby právě nedocházelo k tomu, aby tam byla ta malá stresová tolerance. A ode mě tady teďka uslyšíte naprosto jasný praktický rady, jak bych to řešila já. Berte to jako inspiraci. Berte to, že něco vám může utkvět, může vám zazvonit v uších a vy si řeknete, to vyzkouším, to udělám. Protože ty léze nebo to, co se může dít tomu našemu nervovému systému, může být hodně podobné s tím, co se dělo mému nervovému systému, ale také to může mít úplně jiný základ. Takže pojďme si spíš říct, jak vytvořit dostačující podmínky k tomu, aby naše tělo nervově prospívalo. Takže ad jedna, co bych úplně na začátku udělala, došla bych si
na nějakou frekvenční medicínu. Dneska už máme, tady to máme skoro kolem Pardubic, skoro v každém městečku už, i v těch Pardubicích, prostě jsou přístroje EAV, myslím, že to je, nebo přístroje prostě na frekvenční odblokování nebo zničení virových zátěží, bakteriálních zátěží, nebo i vlastně to odhalí kovy v těle. Prostě něco, co hraje proti vám, doslova. A to bych udělala jako krok jedna. Prostě si zjistit tyhle zátěže, které na tom nervovém systému jsou, a vlastně se to zjišťuje tou biorezonancí. A to fakt funguje. To je prostě taková věc, která mě v životě hodně pomohla. A musím říct, že to ani moc nestálo a ani to nebylo na dlouho. Třeba mě stačily dvě nějaké sezení vlastně z hlediska nějakých adenovirů a já jsem se zbavila takové té dlouhotrvající rýmy. Takže tady bych vlastně hnedka k tady tomu přistoupila, prostě bych si zjistila ty zátěže. Druhá věc je, že tyhle zátěže mohou způsobovat tlak na emoční systém, doslova. Prostě ty bakterie, viry mohou napadat ty fascie, může tam být zauzlení tkáně a mohou přispívat k těm významným lézím právě v oblasti fasciálního systému. To znamená, že ten fasciální systém může být někde stažen. Hodně dobré je si třeba uvědomovat prostory, ve kterých se to děje, co se mi stahuje ve stresu. Jsem citlivá k tomu, když na mě se mnou někdo mluví, všímám si, vnímám, co se mi v tom těle odehrává, mám, řekněme, s tělem dobrý vztah, jsem schopna vnímat, jak vzniká emoce hněvu a zastavit ji třeba ještě dřív, než se stane, jo? Nebo jsem obětí své mysli, protože jestli jsem se něco naučila, tak je to to, že vlastně hodně často viry a bakterie zasahují do našeho nervového systému a hlavně do našeho emočního těla. To znamená, že třeba pokud budete mít toxoplasmózu v sobě, tak budete velmi citliví a budete velmi naříkat nad každým broučkem, který zemře, nebo prostě budete milovat zvířata až moc. Prostě tohle ty viry dokážou. Dokážou nás přesvědčit o něčem, co by tam prostě normálně za normálních okolností být nemělo. Jelikož populace je relativně promořená různými viry a bakteriemi, tak možná se chováme docela bláznivě. Jo? Za mě se chováme docela jako lidstvo, nepředvídatelně bláznivě a hodně často nerealisticky proti tomu, jak vlastně ty věci jsou. Na druhém, nebo možná už teďka na třetím místě, co já bych určitě zjišťovala, by byla schopnost plného vědomého dechu. Jestli máte přestěhované centrum v té vlastně vyšší síti nervového systému, je dobré prostě, ten dech dokáže relativně hodně toho očistit, ale ve chvíli, kdy tam vlastně hrají významnou roli viry a bakterie, tak to pročištění prostě nikdy není a nebude dokonalé, protože se perete ještě s něčím dalším. Možná by tady bylo dobré ještě zmínit prostě v našem těle mohou být i jiná zvířátka, jako paraziti, která taky jako můžou zasahovat do toho našeho nervového systému. Takže říkám, zjistit ty zátěže je vlastně velmi, velmi dobré vědět, s čím se potýkám, protože je potřeba odvinout se od příčin, nikoliv jenom řešení následků. A právě třeba my můžeme různými bylinami řešit ty následky, potom můžeme si dojít na tu osteopatii, ale pokud tam bude příčina
biologická v nějakém viru a bakterii, tak prostě i když vám kraniosakrální osteopat prostě odblokuje všechny kosti, udělá lepší proudění ve fasciálních tkáních, tak ale ten vir nebo ta bakterie tam stále bude. Proto já bych se dívala na zjemňování jako jemně. Jo? Já bych byla velmi opatrná se slovy přecitlivělost. Jo? Já třeba celý život pracuji na zjemňování svého vnímání, které mi dovoluje určité propojení, napojení vhledů, propojení s jinými lidmi, napojení na systém jiných lidí, vyciťování na dálku. Prostě funguje to. Ale já taky se sebou musím umět velmi dobře zacházet, abych nepodléhala třeba počasí. Jo, teď se budete smát, třeba když je bouře na slunci, tak já to vím dřív, než to ví přístroj. Já prostě říkám, a teď je bouře. Jdu si dát pivo, jo? Budete se smát, prostě já jogín si dám klidně skleničku, dvě skleničky piva ve chvíli, kdy cítím atak na můj nervový systém přes vlastně tyhle solární bouře, které prostě doletí na tu zem a je tam změna toho geomagnetického pole. Ale zase díky tomu můžu vnímat, vyciťovat, být senzitivní k nějakým změnám geomagnetického pole lidí. Takže třeba vidím, kde působí ty viry, bakterie, prostě vidím to. A ty lidi pak přijdou z toho přístroje a řeknou, ono to tam fakt bylo. Něco tam bylo, nějaká zátěž, která vlastně nám ničila to elektromagnetické fungování toho našeho nervového systému. Takže stresová tolerance snížená může být ještě u lidí, kteří se vydali z energie, doslova. Pokud jste se rozdali pro ostatní, pokud jste se rozdali pro svoji práci v nějakém korporátu, pokud doslova jste vyhořelí, řekněme, tak i tohle, teda řekněme, člověk, který pozbývá energii, je velmi plodnou půdou pro všechny viry, bakterie, parazity, prostě to tam jede mnohem víc, prostě to tělo přestává být odolné, přestává být rezilientní. Další věc je, že mysl může mít ještě takovou jednu polohu a ta jedna poloha se odhalí v meditaci. Když meditujete a my máme ten cyklus teďka 21 meditací a ono dostanete mnohem víc, dostanete vlastně 21 meditací, 21 relaxací, 21 meditačních klíčů, 21 afirmací, 21 vizualizací, takže je tam toho hodně, hodně, hodně. A my to máme na našich stránkách kraniosakrální jogy, už vlastně jako online jako možnost, tak vlastně v tom meditačním kurzu vy můžete odhalit tendence mysli. A to je totiž obrovsky zajímavá věc, že my si myslíme, že se nějak rozhodujeme, ale my se vždycky rozhodujeme podle nějakých tendencí mysli. To znamená, že my jsme pro umělou inteligenci podle toho, co ona u nás zjistí, relativně předvídatelní, doslova. Podle toho, jak se na tom internetu chováme. A vlastně v té meditaci vy zjistíte, že ta mysl má nějaké tendence a ty tendence mohou být třeba, že nenechává ty věci být, nedovoluje, aby bylo jak je, doslova jako by se hroutí pod tíhou toho světa, který se nějakým způsobem děje. A teď co s tím, že jo? No změnit tu tendenci té mysli. A jak se to dělá? Když mysl upoutáte na příjemné pocity, které máte sami se sebou, to znamená, když se sami do sebe zamilujete, zamilujete se do svýho života, miluj svůj život, říkala Louise Hay, tak můžete ty tendence mysli oslabit, které se zaobírají prostě tím světem, protože víc té pozornosti dáte sobě a svému životu. A teď to řeknu jako možná hodně ošklivě, nebo to bude znít trošičku jakoby blbě, ale ať se děje, co se děje. Vždycky ten vesmír dokázal v té bouři doslova ukrýt
v tom nádherným růžovým keři každýho ptáčka, který měl tu karmu přežít. Trošičku mít víru v ty vyšší síly ve mně. To znamená v to nadjá, propojit se s tím nadjá, s tou vyšší inteligencí, která má to tělo. Moje. Propojuje se s ním doslova. Tak zase zlepší tyhle pochody. Já jsem viděla hodně lidí, kteří se z těch panických atak vyléčili na základě propojení se sebou samým. Že poznali, kdo jsou, to bylo takový velký léčení. Takže jako po těch frekvenčních léčivech bych doporučovala použít techniky, které nepoznají tu Lucii, ale poznají, kdo jste, poznají doslova, kdo opravdu jste. A to je až za tím jménem, až za tím tvarem. Oni ty lidi se trápí tím, že jako se snaží vyřešit svůj život tím způsobem, že hledají, kdo jsou jako ta Lenka, ta Anna, ta Lucie. Ale my musíme jít až za to, protože tím jsme obrovsky silným duchem, jsme obrovsky silnou bytostí, která jenom z velmi malé části obývá toto tělo. A i to tělo má svoje podvědomé vědomí. To znamená, že je částí toho velkého celku a to, že si ho propůjčujete svým vyšším vědomím pro žití v tomhle světě, pro prožitky z tady toho reálného světa, tak vlastně vy jste ti správci, ale nejste jim, tělo máte, ale nejste jim. Tak a poslední věc, kterou bych ještě tady zmínila, by měla být taková věc vypořádání se se smrtí. Protože je to téma, které v naší společnosti je hodně tabu. Když jste v Indii, odkud přijel před týdnem můj muž, tak tam je ten život sám od narození až do smrti na ulici všude. U nás se skrývá různě. Takže je tabu, které vám dojde ve chvíli, kdy vám zemřou rodiče. Mně zemřel tatínek před už asi 7 lety. Odešel na zápal plic. A vypořádání se smrtí u mě přišlo v 19 letech, kdy jsem sama skoro umřela. Takže mám velký náskok před spoustou lidí, kteří teprve ve chvíli, kdy jim umírají rodiče nebo najednou jako vidí tu konečnost toho našeho bytí a musí se nějak vypořádat s konečností toho těla. A já vám opravdu 100% říkám, že umřít není kam. Pro to, kdo jste, a když odhalíte, kdo jste, tak vlastně tohle všechno odejde. A my se někdy trápíme perfekcionalismem, trápíme se dokonalostí toho života, nevíme už, co bychom si vymysleli v tom životě, ale to největší blaho, to největší štěstí přichází ve chvíli, to největší uvolnění přichází ve chvíli, kdy objevíte sebe sama, kdy objevíte, kdo jste, protože najednou vyvstanou cnosti a to se opravdu děje. My se snažíme být dokonalí, snažíme se vylepšit svůj život, snažíme se změnit sami sebe, ale je to takový boj s větrnými mlýny. Až ve chvíli, kdy vy poznáte, že tělem nejste, poznáte, že tady žijete nějaký příběh, poznáte, že ať se děje, co se děje, musíte se naučit zařídit a poznáte, že pro vás vlastně smrt neexistuje, že přijde, až nastane její čas, přijde vlastně, že to tělo se rozpustí a moje jedna meditace vlastně byla kdysi dávno na smrt jako takovou těla. A zajímavé bylo, že to tělo bylo blažené a smrt s sebou vlastně v buňkách, v buničném těle nese modrou barvu. Prostě najednou je rozsvíceno modré světlo tím mozkomíšním okem a vlastně to udává smrt těla. A modrá jako frekvenční barva je barva lásky a realizovaného srdce. To znamená, že každá ta buňka vlastně se dostává do toho ducha. Dostává se zpátky do té náruče toho odkaď vzešla.
a dostává se tam skrze lásku. A to je prostě něco tak úžasného, co tak neuvěřitelně zapůsobilo na ten můj nervový systém, upokojilo ho doslova, že vlastně ve chvíli smrti to pro to tělo není nijak stresující, naopak se tam otevře ta náruč té lásky. Pokud samozřejmě nejste pod drogama, pokud prostě nejste úplně mimo sebe, tak tam dochází skutečně k tady tomu. Takže ode mě těch možností, kterými se může ta panická ataka nebo ta panika nebo to stáhnutí těla prostě dít, je velká škála možností a dostačujících podmínek. A my krok za krokem musíme přicházet na to, jak je to u nás, co mě stahuje, co mě uvolňuje a vlastně dopřát každodenní možnost tomu tělu se uvolnit. Ale pokud bojujete proti nějakému parazitu nebo virovi, tak skutečně nebude zabírat relaxace, masáž, klidový bod, nebude to tam fungovat, protože je tam ještě něco významného, co leží ještě vlastně v tom příčinném vznikání před nějakým jenom stresem. Vlastně to vystresovává ten váš nervový systém víc než ten svět. Takže si dojděte na nějakou frekvenční medicínu, prostě koukněte se na to, jak můžete tomu svému tělu pomoct, protože je to ten úplně nejlepší kamarád. No a hlavně sdílejte, pište tady ty svoje třeba postřehy, které máte třeba k té frekvenční medicíně, klidně napište ty svoje prožitky, zážitky, jak vy jste se s tím potkali, jestli jste něco takového prožili, určitě to sem napište, protože zase jsou to ty příběhy, které inspirují zase jiné lidi a je potřeba skutečně se propojovat v tom poznání toho a vlastně bourat takové ty zaběhnuté stereotypy, že jako teda seš úzkostlivý, tak prostě relaxuj. Jo, to někde je kec opravdu ke kafi, když ten člověk je v té panické atace a má v sobě nějakou bakterii, která mu to způsobuje.